úterý 22. prosince bylo v Karlových Varech kolem 8. hodiny raní nalezeno mrtvé tělo novorozence. Kdo spáchal tento trestný čin, není do dnešního dne známo. Po pachateli stále pátráme a zároveň žádáme případné svědky, kteří v místě, kde tělo novorozence bylo nalezeno, viděli podezřele chovající se osobu či osoby, aby volali na telefonní linku 158, kde mohou informace poskytnout i anonymně. Pokud se ve vašem okolí nachází žena, která byla těhotná a je po porodu a u sebe již dítě nemá, tak též kontaktujte linku 158. Tělo novorozence bylo nalezeno v růžovém ručníku, v jehož spodní části je velký oboustranný nápis Bohemia Lázně AS Karlovy Vary. Pachatel může být za tento trestný čin potrestán odnětím svobody na 15 až 20 let nebo výjimečným trestem. Právě v těchto místech v Karlových Varech u Chebského mostu bylo nalezeno tělo mrtvého novorozence. Našel ho náhodný kolem jdoucí. Miminku už bohužel nebylo možné pomoci. Úmrtí novorozence není ale jedinou trestnou činností, kterou policisté v této době řeší. Od 23. prosince se také intenzivně zabývají případem loupežného přepadení, ke kterému došlo ve Žluticích. Poté, co muže na pokladnu otevřela, vzal z ní 10 000 korun, které si vložil do igelitové tašky a z místa odešel. Jeho jednání ale zachytila bezpečnostní kamera. Pokud osobu na záběrech z bezpečnostní kamery poznáváte nebo máte jakékoliv informace týkající se jednoho z případů, volejte na bezplatnou telefonní linku 158 nebo se obraťte na nejbližší policejní služebnu. Můžete tak přispět kriminalistům k objasnění tohoto případu. Pro Západočeskou kabelovou televizi Milada Švandová.